A Universidade Carolina de Praga está a testar um novo sistema de segurança depois da Faculdade de Letras ter sido alvo de um tiroteio no dia 21 de dezembro do ano passado. Um homem de 24 anos entrou armado na faculdade, matou 14 pessoas e feriu outras 25, tendo depois cometido suicídio. Esta é uma das universidades mais antigas da Europa, que conta com quase 190 edifícios, alguns deles com centenas de anos. Univerzita Karlova má téměř 190 budov, z nich některé jsou úplně nové, které jsme kolaudovali loni nebo budeme kolaudovat letos. Zároveň disponujeme budovami, které jsou několik set let staré, jako například naše historické Karolinum, které máme od 14. století. Assim estão a ser avaliadas as medidas de segurança mais flexíveis e adaptáveis aos vários edifícios. Systém včasného varování, který v této chvíli Univerzita Karlova testuje, je schopný v jeden čas rozeslat SMSky, zavolat na telefony v dané lokaci a spustit takzvaný scénář, který spouští buď evakuaci nebo lockdown. To znamená vydat všem, kteří se v daném místě nachází, instrukci, jak se mají v daném okamžiku chovat. O governo acredita que o tiroteio não teve qualquer ligação com o terrorismo internacional. Konkrétní opatření pro zvýšení vnitřní bezpečnosti státu má ministr vnitra předložit vládě koncem června. Jiří Skácel, Euronews Praha.